So. Jesus, parno. Porno, man. Parno tra panna. So, but ja mislim, da bodo vaši drogu, fakt. Kamo je to? Di pihaš, Isto bomba. di pihaš na porno, na boso? No, kamo, kako bi, jo, to bo, kako bi jeden čas. So, jak si, hele. Protože ty jsi píchal hrozně moc holek, ne? O, jako tolik. Kolik ty myslíš, že jsi píchal na píku? Protože ty... OK, ty děláš tak like, divný Tak věc. 10 třeba, 10, možná 15, jako na piku. Možná 20, já nevím. Jak ty, no z kurvy. Když ti dává do kurvy píku, ty můžeš dělat, co chceš na toho hoku, ne? A tak, i ty kurvy se snaží piku nejíbat. Ty jsi nikdy poksal holku na píku? Já bych se mi udělal A kávo. co je better? Ale bych se mi fakt nebo, jestli jsi to udělal tady. Proč mě? Já nevím, ty se na to furt ptáš, ty vole. co je to největší divný věc, ty jsi dala na holku na píku ve sexu? Víš? Největší divný věc, co jsi dala na ona. Kámo, tak jednou jsem píchal holku, když menstruovala, kámo, to bych znovu neudělal. Musel jsem to jednou zkusit, ale kámo. Ketchup na párek. Jsi píče, nejlepší, kámo. Jsi měl radši? Já jsem tak strašný, kámo, že o tom ani nechci mluvit. To je fakt kámo. Kámo, prst bych tam nestrčil obalený, kámo, v albalu, ty vole, nic, prostě, kámo. Menstruace už si nechci nikdy dotknout, protože Co to bylo, hele, já jsem slyšel něco, nebo jestli to bylo pravda nebo něco. Když jsi byl, or skoro byl na Smacks label, ten Arch 51, nebo něco. Je to pravda? A co stalo? Hej, kámo, to byla jenom taková dohoda, co, a jakoby mě to nekvapilo, více, protože ta doba byla fakt taková vyhrocená. A jakoby, kdybych tam teď asi chtěl, tak bych se asi mohl vrátit. Chci, že si můžu v klidu rozmyslet, kam s normálním mozkem. A když jak to bych si rozmyslet, co udělám. A co chceš udělat? Co je to je fucking plan? Já bych chtěl udělat, kámo, nezávislý album do Breeze. A budeš? A. Jak dlouho myslíš, že bude trvat? 3 měsíce. Fakt jo. 3 měsíce mi stačí. No. To nebude mít za stolik tracků, 12 prostě třeba, nebo 10. Ale album je 12, jo? No, nebo 10. No by byl lepší 12, jestli to je 12 tracky, ne? No, když jsme 12. Proto myslím, že budu...